první studenti, vítám zde zejména studenty našich doktorských programů a hrozně ráda bych vás pozvala k promoci, ale bohužel zatím ještě chvíli počkáme a zatím vám nabízím jenom pozvánku na naši mezinárodní doktorskou konferenci, kterou jsme pro vás připravili. Určitě vás bude zajímat, co to obnáší, co by to představovalo. Máme tady několik formátů, a to jak pro ty, kdo s doktorským studiem teprve začínáte, tak i ty, kdo už jste pokročili se svými tezemi. Takže Research Proposal je obyčejný krátký formát, kde byste stručně vysvětlili, na jaký výzkumný úkol jste to vlastně dali, naznačili byste metodiku a i očekávané výsledky. Toho se vůbec nemusíte bát, jeden až dvě stránky. Nebo ti, kdo jste trošku pokročilejší, byste si troufli na celý full paper, něco jako skoncentrovaná seminární práce, řekněme nějakých pět stránek. A samozřejmě i formát účasti je možný jenom jako posluchač. Ty vaše papíry, příspěvky projdou revizním řízením. Nic jednoduchého, chceme určitý kolik standard. No a až to bude všechno se uskuteční, tak pak už se budeme těšit jenom na 30. srpna, kdy tady podle určitého programu byste seděli u svého počítače doma a světu byste sdělovali osobně váš příspěvek. No a to zajímavější část, co můžete získat. Hrajeme jednak o kredity, takže půlka kreditu za uznaný paper, čtvrtka kreditu za tu osobní prezentaci a čtvrtka kreditu, pokud byste tedy se zaregistrovali jako účastníci, to je zdarma, a zapojili se minimálně do tří diskuzí u třech dalších příspěvků. Tím ale nekončíme. Druhou odměnou vám může být, třeba bude váš příspěvek nominován na jednu z cen. Budeme vyhlašovat 5 a 5 cen za originalitu, novost, přínos a tak podobně, takže možná 6. Dostanete mezi oceněné a možná, že takovou to třešničkou na dortu bude jakýsi videocertifikát, který k tomu chceme vystavovat. Bude to personalizované video s vaším záznamem, profesionálně vyrobené, takže americká paní viceprezidentka taky potvrdí, že jste se zúčastnili konference a že váš přínos byl zajímavý, takže to by potom pro vás mohlo být nakonec přínosné z toho, že se to můžete posílat, umístit na LinkedIn, posílat v rámci svého životopisu a tak podobně. Takže snad vám pomůžeme i rozjet do vaší kariéry nebo trošku postačení. Nevadíte a pojďme do toho. Těším se na vás.